Oh, people, how's about here? Hoši, vole, má to vás čeština, jde dobře. Hoši, vole, už je tomu asi milion let, vole, co jsem natočil něco v češtině. Ale ty píčo, je třeba vám něco sdělit, protože... Co je to, vole, za chlej, píčo? Jako vysvětlíte mi to někdo, vole, co se to jako děje? V tom království českém, vole, protože králuje nám, vole, tam to jeli to. A ty vole, Kajínek je největší sex bomba teď, jsem si všiml. To je největší kámoš ze Švédskama, ne? Což je úplně, what the fuck is this? Okay, I'm gonna die. Oh, fuck. To je, fuck. Do píči, vole, jdi do prdele. Okay, musím se naučit znova mluvit česky. Bude to chvilku teda. Jdete do prdele, vy hovna! Zasraný, vy kurvínci. Oh, počkat, vás. Okay, na to jsem úplně zapomněl. Takže. No, co je? Jo. Takže tohle jsem nehrál, vole, 300 let. Ale musím, vole, protože hovna. Dobrý, takže Kajínek je nová sex bomba, vole, roku. Což je awesome. Má vlastní televizní, vole, fiškulín, což je awesome. Ty vole, já úplně lituju toho, že jsem prostě tenkrát někoho nezabil, tak... To by byla bomba. Dneska bych, ty vole, byl za vodou, víš co? Možná, že ty roky stály za to, víš co? What the fuck? Shut up. Cože? Jo. No ty vole, Okamura, vole, no jasný, to je jméno, ty vole, který normálně, hoši, vole, nechápu to. Ale Okamura, ty vole, se stvoknul, vole, když ona nemá horečku, vole, takovou, že, vole, pobírá holokausty, tak prostě, vole, nemá e-shopy. A to nemá ty e-shopy, který jsem já osobně viděl a osobně jsem se jim vysmál, jaký tam prodávali hovna, ne, to bylo tak vtipný. A teďka vole úplně takovýhle, ty piča, jdi to se, no ne! Sedte raději, nebo tady všichni zahynem. Takže vole, jako víš co. Kurva pičochu. Dobrá roznož. Zaplať prdel za ty spodňáry, ty vole, jinak bych to musel nějak vytípnout. Nicméně, vole, no prostě bordel. Bordel jako hovado, všude vole, potká naprostý idiot. Nicméně, vole, už se nedivím. Jsem na psychiatrii, hoši, a tam jenom má 35 lidí v čekárně. Někteří stojí, vole, s časopisama, vole, a nervózně, někteří brečejí, někteří jsou v píči. A vole, další tři stojí na schodech, prostě před čekárnou, že se nevejdou, prostě. Do toho se tam přišel, já čtvrtý si stoupnul na schody. Říkám, dobrý, ty vole, jdi do prdele, ty vole. Takže umůř, hoši. Nic hezkýho se neděje, vole, celkem, tady. V krajině u nás. Když to vypadá, vole, všechno tak nějak na hovno. Já pořád mám tuhle tu píčovinu. Jasný, kuchnem někoho do prdele. Takže, co je, vole? Řekni mi, co je, vole? Co je, vole, na Kajínkovi tak strašně sexy, vole, vysvětli mi to. Už ani nenosí to akční tílko. Kdyby ho nosil furt, tak bych řekl, dobrý, ty vole, máme novýho superhero. A je to prostě Kajínek. Vajna. Prostě, víš co, týpek, který vole vykrat x bitů a out a vole povedlo se mu normálně GTAčknout dva fízly a ukrást tím kár. A tím nemyslím, vole, ten mem, co je teďka na netu, vole, on to pak udělal kdysi. Prostě mají unést švestky, vole, s jejich autem, vole, protože maniakální, vole, GTAčker, chápeš? Takže vole, Kajínek je kvalitní sračker, vole, ale víš co, prostě cizě. Jako zase tak odvázený bych z toho nebyl, ne? Jako, nevím. Jako on neměl úplně nějaký politický motiv, ty vole, jako že by nějak bojoval proti systému, vole, vražením fízlů, jako měli, vole, Baden-Meinhof, nebo ty podobný psychopati, vole, v Německu svýho času. Ne, on prostě, ty vole, bombe, prostě má raubíř a raider, a rabiát, vole. Kova, co jde, ty vole, jdi do prdele, co má ty? Už je tady nic není, ty vole. To je dobře možná, si můžu vypovídat. Ty piče, vole, čeština, v pohodě, vole. Ochu, co je, vole, co je? Co je? Vůbec nic nevidím, hoši, vy neviditelný kundy. Ty vole, bodnu do tý prdele, že jsi to neviděl. Nějak. No, dělej, ne? No, to bylo pěkný. Krále, dobrý, už se těším zpátky na masa.
A nebo, ty vole, po Mass Effectu asi rozjedu tohleto znovu, vole. Co je? Jo, vy nebudete útočit, protože jsem váš kámoš? No, tak jo, ok, beru. No, seru. Do prle. Takže tak, hoši, špatný, vole. Psychiatrovi nechoďte, vole, tady má cenu. Co si nedočká. Tak ten vrtulník. Jdi do píči. Co se dějou divný věci, píču? Ty jsi bacha, ty vole. A nevíš. Nevíš, kdy tě vole štětka poleje kyselinou, vole. Nevíš, vole, kdy bláznivý dědek ti hodí, vole, strom na cestu. Chápeš, žijeme v nebezpečný době, vole. Čekuj, čekuj, jak v nebezpečný době žijem, čekuj. Doba. Chyba v Matrixu, píče. Ty vole, jo, asi žijem se zemacu. Tak jo, tak jo, tak pijit, prdí.